Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítala v tomto romantickém prostředí Buchlovické zámecké zahrady, uprostřed krásné, i když dnes trochu promoklé, přírody. Úplně první mi dovolte, abych za všechny účinkující poděkovala Kastelánovi zámku Buchlovice, Janu Binderovi, protože bez něho bychom tento projekt v těchto prostorech vůbec nemohli realizovat. Takže děkujeme. Dnes budete svědky premiérového spojení tří uměleckých těles složených z mladých, talentovaných umělců. Prvním z nich je kvarteto, nikoli Janáčkovo, ale Janečkovo, neboť jeho primáriem je houslista Vítě Janečka, který se svými kolegy Mariánem Hrdličkou na druhých houslích, violistkou Valérií Chromaničovou a violončelistkou Štěpánkou Plockovou tvoří čtveřici solistů Janečkova kvarteta. V první části dnešního večera uslyšíte v podání Janečkova kvarteta smyčcový kvartet Antonína Dvořáka číslo 10 S. dur opus 51 zvaný Slovanský, který Dvořák napsal na přelomu let 1878 a 1879 na objednávku houslisty Jeana Beckera. Thank you.
To bylo Janečkovo kvarteto, první část dnešního večera je za námi, moc děkujeme.